Doufám, že tě aspoň pořádně slyšela. Ahoj Honzi, čauky. Alenko, dneska do 4? Alenka má dneska povinnosti. Ona bude hledat extázi. Extázi, ano, přesně. A pak vám řeknu, jaká doma bude extáze. To bude ještě lepší než televizi. Tak to věřím, no. Papa, Jendo. A hlavně budeš mít extázi takovou, kterou znáš, vy. No počkej, se může překonat a může být úplně jiná. Ale já myslím jako partnera, víš? Jako manžela. To partnera nestřídám. To je jasný. Tak takhle jsem to nemyslela, Alenko. Verčata už si běží pro kapesníček, dívejte. Verunko, vem i jeden už mě, protože taky už se mi nějak začíná spouštět. No tak Janča si myslela, že měníš partnery, ona to asi dělá běžně, nebo já nevím. Jančo, jak to je? Necháte mě mluvit? Alenka, že bude hledat extázi, tak ona ji bude hledat samozřejmě, ale se svým chlapem, to už jste to řekli. No, přesně, tak my Alenka, jsme mysleli, že jsi to pochopila. No, nemusím rozhazovat nohy. My si nebudeme hrát kopanou. Tak oni nebudou hrát kopanou, ty vole. Mám dát hokej. Rozhodí nohy. Tome, to umí každá. Nechci říct teďka co. Kurva. Tak no, to vole. Tak počkej, tak jako, ty jsi nechtěla, abych to říkala? Kdo? Já? Ne, já s tím problém nemám, jen čelík mě znáš. A jo, vlastně to udělá táta. Píše ti tam, a jo, vlastně to udělá táta. To by ses nedivil. No comment. 2, 4. Vole, těším do prdele. To je taková... Zavoláme Aleše, ten je dobrý rozházovač, to jo, ty vole. No Míšo, ty se moc tady neto, aby, nebo počkej, za chvilku